Čus lidi, moje jméno je Smoky a vítejte u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak používat a counterovat Battlerem. Já to nebudu zbytečně zdržovat a jdem na to. Battlerem je karta, která má velice jedinečnou mechaniku. Skládá se ze dvou částí, dvou barbarianů a samotného beranidla neboli remu. Dokud není beranidlo rozbito, zaměřuje se karta pouze na budovy. Jakmile se ale Battlerem dotkne nějaké budovy nebo je zničen, přijdou do hry dva barbariani, kteří ho nesli. Ty se pak zaměřují i na jednotky. Level 7 Battlerem nesou vždy level 9 barbariani, tedy pokaždé o dva levely vyšší než je Battlerem. Battlerem, podobně jako Prince, má charge attack. To znamená, že pokud se velice rychle nesetká s nějakou překážkou, jeho rychlost se zvýší na velmi rychlou a jeho damage se zdvojnásobí. Charge Battleremu se ale stejně jako u dalších jednotek dá vyresetovat. Karty, které jeho útok vyresetují, jsou Electrowizard, Zap a Lock. Dokud nerozbijete beranidlo, nemůžete ubírat životy barbarianů. To znamená, že na Battlerem v žádném případě neházejte raketu, protože barbariani ji přežijí. Battlerem lze díky této mechanice použít jako counter na Sparkyho. Musíte si ale dát pozor, jak Battlerem položíte, abyste nedopadli tak, jak vidíte ve videu. Pokud použijete na beranidlo freeze a následně ho rozbijete, barbariani nebudou freezem nijak ovlivněni. Battlerem je stejně těžký jako Hawk nebo Prince, takže dokáže před sebou tlačit různé jednotky. Nyní si povíme, jakými kartami jde Battlerem jednoduše skántrovat. Při pokládání budovy si musíte dát pozor, jak ji položíte. Pokud ji položíte tři kostičky daleko od cesty, Battlerem se na ní zaměří. Pokud ji ale položíte do dálky 4 kostiček, nebude v dosahu Battleremu a ten projde až k taverce. Na toto si musíte dávat extra pozor, protože pokud uděláte chybu, chargenutý útok Battleremu dá téměř 500 damage. I když tu kanon používáme jako ukázkovou budovu, není to vhodná budova na counter Battleremu. Kanon totiž nepřešel chargenutý atak a okamžitě se zničí. Pokud ho tedy budete chtít položit tak, aby útok přežil, budete muset počkat na chybu protihráče, který položí Battlerem rovnou na střed a to samé vy uděláte s kanonem. Battlerem tak nebude mít dostatek času na to přejít do charge. Mnohem hodnější budovou na jeho counter je Tombstone. Dokonale odvede pozornost Battleremu a skeletoni zničí barbariany. Electrowizard je jeden z nejlepších counterů díky tomu, že dokáže resetovat jeho útok. Samotný ho ale nedokáže úplně zastavit, pokud nechcete, aby zemřel. Proto je lepší ho používat s nějakou budovou. Mini PK si s ním dokáže také dobře poradit. Ale musíte si dát pozor, abyste ji položili přímo před Battlerem. Minioni si s Battleremem dokáží také docela dobře poradit. Výhoda i nevýhoda je, že lítají a tak nedokáží zablokovat útoky barbarian. Nejlepšími country jsou však levné jednotky jako gardi, goblini nebo skeleton army. Všechny tyto jednotky jsou ale velice slabé proti splash damage, takže je pro nepřítele velice jednoduché je zničit. Tohle by ale bylo pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám líbilo a taky bych chtěl poděkovat za spolupráci při natáčení Rainimu. Každopádně uvidíme se zase někdy příště.